Ahoj a vítám vás u nového videa. Dneska nás čeká druhá část nákupu a PR balíčků posledních v tomto roce. Já teda popravdě očekávám, že mi možná ještě nějaký další balíčky nebo nějaké moje nákupy přibydou, ale to už teda asi pravděpodobně nestihnu natočit. Možná to uvidíte v nějakých vlozích, protože když dělám takový ty vlogy ze dnů, kdy něco dělám, tak vám tam většinou ukážu, i když mi něco přijde. Ale dnes to tady bude ještě úplně klasický nákupový balíčkový video, a protože tady toho je ještě stále dost, i když to bylo rozděleno na dvě části, tak půjdeme rovnou na to, aby jsme tady neseděli dvě hodiny. Já vám v rychlosti ukážu, co mám v téhle krásný kouzelný Jo Malone krabičce, kterou jsem dostala na té večeři. To jste právě mohli vidět v jednom z těch předchozích vlogů. Nalinkuju vám ho tady. Jsou to teda produkty z vánoční kolekce Jo Malone, která je laděná do takových jako krásných bílých tónů, do puntíků a do matného balení těch svíček. Vypadá to naprosto nádherně. A já tady mám teda dva produkty. Mám tady Wood Sage and Sea Salt kolínskou v tomhle krásném puntíkatým balení. A Wood Sage a Sea Salt je velice unikátní vůně. Je to vůně, která není ani sladká, ani kořeněná, ani orientální, ani květinová. Je to vůně mořského vánku. Líp to asi popsat nedovedu. Opravdu je to vůně mořského vánku, ve který cítíte jak to moře, tak ten svěží vítr, tak tu sůl. A ta vůně je nádherná. Rozhodně je zajímavá a je 100% unikátní, a pokud nemáte rádi takový ty sladký, květinový, vanilkový, orientální, dřevitý vůně, tak tahle vůně je úplně skvělá. Jediný, co je potřeba podotknout, ta vůně nemá žádný jako těžkej, dřevitej, květinovej, pyžmovej nebo ambrovej základ, to znamená, že to je lehčí vůně, je to spíš taková ta intimní vůně, kterou budete cítit hlavně vy, a určitě nebude mít celodenní výdrž, ale to u takovýhle vůně popravdě ani nepředpokládám a rozhodně to neberu jako minus. A už tady máme opět místo nákupu a PR balíčku recenze. Musím trošku svěžněji, aby jsme to dneska stihli, a potom tady mám White Moss and Snowdrop svíčku, což je taky božská vůně. Rozhodně je to zimní vůně, rozhodně je to studená vůně. Já už jsem ji měla několikrát, protože to je jedna z těch vánočních vůní Jo Malone, která se neustále vrací každé Vánoce. A tahle svíčka voní nádherně svěže, voní jako aviváž, jako čistě vyprané prádlo, ale zároveň má v sobě takovou tu vůni sněhu a zimy a toho svátečního období. Tohle je prostě tak krásná, uklidňující zimní vůně. A rozhodně studená, rozhodně je to studená vůně. Dál budu pokračovat se značkou Tomorrow Labs, která je dostupná v Douglasu, a je to značka, kterou spolu založil plastický chirurg, věhlasný plastický chirurg, který se vlastně proslavil takovou tou operací plastickou ponytail lift, kdy vám jako vypnou ten obličej, kdybyste měli vysoký culík. A tahle značka je zajímavá v tom, že by měla být opravdu založená na ověřených, podložených vědeckých a lékařských výzkumech a studiích, tak by vlastně sama o sobě měla být dokonale funkční. A tahle značka je teda zaměřená zejména na ten anti-aging. Pokud by vás to zajímalo víc, tak já vám to nalinkuju dolů. Mě to totiž zaujalo opravdu velice. A úplně nejúčinnější část téhle péče je vlastně ta jejich HSF technologie, která by vlastně měla pomoct těm buňkám, aby opravdu jako regenerovali, a je to právě vědecky podložený a ověřený, takže by to opravdu mělo být účinný. A díky tomu by právě všechny ty produkty Tomorrow Labs měly být opravdu jako anti-aging, a zejména potom by měly být ideální na citlivou a problematickou pleť, na stárnoucí pleť, a díky tomu, že dokáže obnovovat ty buňky, tak by ta pleť prostě měla být krásná, rozzářená, mladistvá, a mělo by to být vidět hned. No a já si myslím, že by to takhle na úvod ke značce Tomorrow Labs stačilo, a ukážu vám ty produkty, které tady teďka mám doma a budu je zkoušet. Mám tady šampon a kondicionér, protože tahle značka má vlastně i produkty v péči o tělo, o vlasy a samozřejmě o pleť, takže šampon a kondicionér právě s tou HSF technologií proti vypadávání vlasů a na obnovu té vlasové pokožky, aby ty vlasy prostě nestárnuly. A z péče o pleť tady mám foam cleanser, takže klasika pěnový cleanser. Vypadá to na takovou tu mechanickou pumpičku, která vám vytvoří pěnu, což je určitě ekologičtější forma balení. A tenhle cleanser by měl být hydratační a zachovávat tu přirozenou obranou bariéru pleti, a neměl by samozřejmě teda tím pádem tu pleť vysušovat.
Jako další tady mám toner, Rebalancing Toner, Restoring Stressed Skin and Maintaining a Clear Skin Complexion, takže obnovuje pleť a zanechává ji čistou bez nedokonalostí. Abych si k tomu aspoň přivonila, znáte mě. Vůně je taková jemná, příjemná, svěží, čistá. Jako další tady mám Boosting Serum s 1% HSF, takže je možný, že v těch ostatních produktech tam nebude tak velký procento v tom složení. Tady je teda 1% a boosting, takže předpokládám nějakou hydrataci, vypnutí, vyhlazení, prostě všechno možné, co čekáme od séra. Průhledná gelová konzistence, přijde mi nemastná, ale velice hydratační, myslím si, že tam bude i nějaká ta kyselina hyaluronová a tak podobně. Vůně minimální, téměř žádná a takhle na ruce mi to přijde jako hodně hydratační, takový jako lehčí, svěžejší, ale zároveň hodně hydratační sérum. A já tady mám jako další Mark Removal, takže klasická péče proti pigmentovým skvrnám, ale zároveň je tady napsaný, že to má pomáhat i proti pupínkům a na nerovnoměrný tón pleti. Jako další tady mám Hydra Gel Moisturizer, lehká textura, rehydratační složení pro uklidňující úlevu, for soothing relief, takže prostě pokud máte nějakou napnutou pleť a tak, tak by to mělo i pomoci. A poslední tři produkty. Mám tady Day Catalyst, což je taky jakoby pleťovej krém. Ten má zajímavou takovou už víc jakoby skincare lékárenskou vůni. Každopádně už takhle vlastně na pohled je vidět, že to bude nějaká taková ta jako hutnější, výživnější ta textura. Já jsem od toho už vyhodila ty krabičky a tady na tom zrovna není napsaný nic, takže vám k tomu ani zatím nic moc neřeknu, budu si to muset dostudovat zpětně. Potom tady mám ten Rollups Eye Complex, což je teda oční krém. Vůně opět skoro žádná, jo, takhle vyzkouším aspoň na ruku, protože mě zajímá ta míra té hydratace. A ta textura je teda jakoby lehká. Vypadá to, že se jako hezky rozprostírá, hezky se bude vstřebávat, ale zároveň cítím tu výživu, což je přesně typ očního produktu, který já mám ráda. Ale mám tady ještě jeden poslední oční produkt. Tomorrowlabs Dipuff Cry Roller, což pravděpodobně bude gel na oční okolí, který vám má pomoct proti těm otokům a má takhle vlastně nahoře takový tři kuličky, se kterými si budete moci... masírovat to oční okolí, abyste se zbavili toho otoku. Tak to je fakt teda jako zajímavý, protože ono to je úplně ledový při tom roztírání. Ale není to taková ta mátová ledovost. Je to prostě, jako kdybyste si to něčím chladili, ale není to taková ta mátová, taková ta větírková. Tak to je zajímavý, to strašně ráda vyzkouším, jsem zvědavá, jak mi to bude sedět pod těma očima. A teď teda od skincare k dekorativní kosmetice. Mám tady nově tenhle Giorgio Armani Luminous Silk Perfect Glow Flawless Foundation a mám odstín 5,5. Odstíny 5,5 je trošku víc do růžová, ale vzhledem k tomu, že jinak je ten odstín hodně podobný mýmu odstínu pleti, tak si myslím, že to nebude vadit a že ho určitě zvládnu vyzkoušet. A já jsem zrovna Luminous Silk měla na wishlistu nebo na seznamu produktů, který chci vyzkoušet a otestovat strašně dlouho, takže jsem zvědavá, jak mi bude sedět, protože vím, že to byl jednu dobu hodně populární make-up a vím, že i do dneška je to pořád velice oblíbený make-up spousty z vás. Já mám takhle mimo kosmetiku, musím říct, že já jsem poslední dva dny nějak špatně spala a úplně cítím, jak nemám tu energii, tak doufám, že se tady nabudím, povzbudím během točení videa, protože úplně cítím, že nevyzařuju podle mě takovou veselou a rozjařenou energii jako obvykle. Takže za to se vám omlouvám, ale myslím si, že mi ta kosmetika pomaličku tu náladu a tu energii brzo dodá. Mám tady potom ještě od Yves Saint Laurent tuhle božskou rtěnku, já ty červený moc nenosím, ale ten odstín je tak krásný, že jsem si říkala, že tuhle si musím nechat. Je to teda odstín 01 a je to teda konkrétně The Slim verze rtěnky a je to tahle hranatá. A ten odstín vypadá tak krásně, to je taková ta červená, ale ve který už teďka rovnou vidím kapku růžový, bude to taková ta zářivější červená. Ten odstín vypadá překrásně a já vím, že to skoro není ani možný, ale já jsem podle mě tyhle rtěnky ještě neskoušela. Takže jsem si říkala, že vyzkouším tu texturu, vyzkouším tu příjemnost na těch rtech a výdrž a tohle je prostě božský odstín. Fakt jako úplně nádherný. A do třetice tady mám od Lancôme Hypnose Drama řasenku. A já popravdě nějak nemůžu najít ke značce Lancôme cestu.
Já nemůžu říct, že by všechny ty produkty, které jsem zkoušela, byly špatný, ale nějak mě nic neoslovilo natolik, abych si téhle značce udělala nějaký vztah. Takže třeba se to teďka změní. Mám tady tuhle řasinku, kterou plánuji vyzkoušet. Určitě vám dám vědět, jak jsem spokojená, jestli se můj názor na značku Lancôme změní. Tady v košíku už mám teda jenom své nákupy, takže já tady ukážu zbytek PR balíčků. Dorazila mi tahle krásná krabice s překvapením. Předpokládám, že to je asi vánoční překvapení od Sephory, takže velice děkuju. Vypadá to krásně. Já jsem do toho ještě nekoukala, protože jsem si říkala, ať to tady máme taky zase takový s překvapením, ať já mám nějaký překvapení. Trošku se to bojím otevřít, aby z toho něco nevypadlo. No a krabička je plná kosmetiky, jak jinak. Takže jdeme na to. Mám tady od značky Belief. The True Cream Moisturizing Bomb. Belief je podle mě korejská kosmetika. A zrovna tenhle hydratační krém, já nevím, jestli jsem ho zkoušela, podle mě ne, ale měl by být úplně skvělej a jako geniálně hydratační, takže možná si najdu čas a vyzkouším ho. Jako další tady mám tyhle Lanolips balzámky a já je miluju. Já miluju ty balzámy, to jsou nejlepší balzámy. Když je máte opravdu vysušený, když je máte rozpraskaný a opravdu potřebujete něco, co vám ty rty zachrání, tak tohle je rozhodně jeden z nich. Mám tady kokosový, baby rose gold a malinový 101 ointment. Já koukám, že některé ty produkty se budou opakovat s těmi, které už jsem od Sephory dostala v takovém tom obrovském obřím balíku. Tady vám také nalinkuju video, kdybyste se chtěli podívat, takže já si některé ty věci opět schovám do soutěže, do giveaway pro vás. Tady mám konkrétně z té vánoční kolekce Sephora tuhle paletku se stíny a rozjasňovačem. Wishing You 8 Eyeshadow Palette. Potom mám tady tyhle Hydrating Superstars od Maracon Oil, kde je vlastně ten klasický olejček Maracon Oil a potom Intense Hydrating Mask. Potom tady mám tuhle krabici, která je od značky Christophe Robin, The Hair Saviors. A je tady Purifying Shampoo, Regenerating Mask a Hydrating Leave-in Cream. A je to v takovýhle krásný sadě. A jako podívejte se, ta krabice je fakt jako moc pěkná. Takhle by podle mě měly vypadat všechny ty vánoční balíčky, protože ne všechny mi přijdou dostatečně vánoční. Tak tohle je aspoň krásný balení, že když to někomu koupíte, tak je tam vidět, že to měl být vánoční dárek a že to je krásně zabalený a krásná sada. Potom tady mám od Sephory tuhle perničkovou masku, The Soothing Mask, Nourishing Care. Já už jsem jednou měla, vonila hezky, příjemně, perničkově, bylo to takový jako milý, uklidňující. Víte, že já mám ty masky ze Sephory docela ráda, tahle perničková je skvělá. Zejména díky té vůni samozřejmě. Já tady ze všech těch produktů takhle tahám tyhle roztomilý stužky Sephora Wishing You Love, což je milý a je tady takhle spousta v tom balíčku. Potom tady mám Brazilian Bam Bam Cream, ten miluju, zejména opět kvůli té vůni, ale i kvůli těm skvělým hydratačním účinkům, mám tady takhle velký balení. Z toho mám radost, protože si ho sama kupuju a miluju tu vůni a miluju tu hydrataci a tu péči o tu pokožku, takže další balení se u mě rozhodně nestratí, protože tohle je produkt, který na tělo používám opravdu ráda. Potom tady mám od Too Faced, a já jsem si zrovna taky něco od Too Faced koupila z těch vánoční kolekce, protože jako uznejte sami, jestli někdo umí dělat ty vánoční balení a vánoční sety, abyste měli jako pocit, že kupujete nějaký vánoční dáreček, ať už malej nebo velký, tak jako Too Faced tohle prostě umí bez ohledu na to, co to potom obsahuje. Tohle je konkrétně Christmas Vacation Must Haves a je tady Better Than Sex řasenka, Too Faced Lip Injection Extreme, těch už jsem za svůj život spotřebovala asi tak 30, a potom je tady Shadow Insurance 24-hodinový primer pod oční stíny a předpokládám, že tohle bude asi jakože skrančí nebo skrančí přes skrančí, to je, když je to od Invisibubble, tak tohle skrančí. Tohle je takový milej, krásný roztomilej set pro milovníky Too Faced, pro milovníky Lip Injection Extreme, proč ne? A já koukám, že tady je ta nová báze pod oční stíny od Too Faced, já jsem ji ještě neměla. Já jsem milovala ty původní Shadow Insurance i to Glitter Glue od Too Faced. Ale tuhle novou variantu jsem podle mě ještě neměla, takže to asi budu muset vyzkoušet. Potom tady mám opět tenhle krásný set od Invisibubble. Já si všechny ty produkty, které jsem dostala víckrát, samozřejmě schovám pro vás. Nemusíte se ničeho bát, vy víte, že já ty soutěže a giveaways dělám pravidelně. Občas teda zapomenu vyhlásit včas ty vítěze, ale nakonec je vždycky vyhlásím. Takže budete se mít určitě na co těšit, protože tahle sada je krásná. Už jsem to hodnotila minule, že to vypadá opravdu jako taky hezky, vánočně, svátečně. A co si budeme povídat, ty gumičky a sponky jsou spotřební zboží, ztrácíme to, vytahává se to a tak dále. Takže tohle je takovej milej, hezký vánoční dárek s praktickýma věcma.
poslední dva produkty, které tady mám v krabici, pak se vrhneme na moje nákupy. Mám tady od Huda Beauty Legit Lashes, Your Best Lashes, Major Volume, Dramatic Curl, Insane Land. Já už vím, to je taková, podle mě ta řasenka, co má ty dva konce. Tu jsem ještě neskoušela, jestli to je ona. A nepletu se, je to ona, je to ta dvojitě zakončená řasenka, kdy na jedné straně máte objem a na druhý zatočení a prodloužení. Přičemž ta na objem má plastový kartáček, takovej, který se zužuje, s kratšíma štětinkama. A strana na natočení a prodloužení má opět plastový, ale jinak tvarovaný kartáček, má jinak poskládaný ty štětinky a jsou ještě kratší. Jsem na to zvědavá. Já jsem totiž viděla, jak si to přímo Huda u sebe na Instagramu aplikovala a ten efekt mi nepřišel špatný. Jediný, čeho se trošku bojím, je slepování a samozřejmě pro mě ta nejstěžejnější věc u řasenky. Výdrž, aby se mi ta řasenka neobtiskávala, nedrolila, nemazala, takže na tohle jsem zvědavá, na to se těším a moc ráda to vyzkouším. A poslední věc, kterou tady v balíčku od Sephory mám, je od Milk Makeup a je to Pore Eclipse Mattifying Primer. Takže matující primer, který by měl zneviditelnit pory. Vy víte, jak jsem na tom s primerama, já jsem se chtěla podívat, ale je to samozřejmě zalepený. Vy víte, jak jsem na tom s primerama, já je moc nepoužívám. Takže si tenhle make-up primer taky schovám pro někoho z vás a můžete se brzy těšit na další giveaway. A teďka už tedy k mým nákupům. Já jako první ukážu, co jsem si koupila v Douglasu, protože jsem si tam koupila na Black Friday novou vůni od Maison Margiela. Každopádně, já jsem totiž dopotřebovala tu coffee break, já jsem si koupila tu maličkou, protože jsem si říkala, že na vyzkoušení těch vůní mi bude stačit to menší balení. Nicméně tu coffee break jsem si nakonec oblíbila tolik, že už ji mám spotřebovanou, takže jsem si tím pádem mohla odůvodnit nákup dalšího parfému a navíc teda jakoby na ty Black Friday slevy, když je sleva 25%, to moc často nebývá. Takže jsem si pořídila právě novou vůni, ale nekoupila jsem si tu coffee break. Říkala jsem si, že musím vyzkoušet něco nového. Takže jsem si vybrala a rovnou jsem si vzala to velký balení. By the fireplace. Popis vůně je burning wood and chestnut. Takže já očekávám vůni hořícího dřeva v krbu a ořechů. A já nevím, jak to máte vy, ale mně se dost často stává, že mi v parfumerii ta vůně nějak voní, ale když s ní potom přijdu domů a navoním se s ní, pane bože. No tak to je úplně, to je ta vzpruha, kterou jsem potřebovala, panebože, já jsem zamilovaná, tahle vůně je geniální. Abych dopověděla, co jsem se snažila říct, a ano, už mám svůj obvyklý úsměv na tváři, co jsem se snažila říct je, že já třeba vyzkouším ten parfém v parfumerii a pak s ním přijdu domů a když se s ním navoním jako doma v klidu, tak mi často voní trošku jinak, než třeba mi vonil v té parfumerii, někdy i dost jinak, ale tohle. Schválně mi dejte vidět, jestli to tak máte taky a abych se teda vrátila k téhle vůni. Ta vůně je překvapivě sladká, je to taková ta dřevitá sladkost, zároveň voní trošku jako, když si zapálíte Františka, je tam takovej ten, typla bych si, že v tom složení bude něco jako kadidlo a voní to opravdu jako zapálený vonavý dřevo v krbu, cítíte tam takový to, mně se nechci říct praskání toho krbu, ale jako jo, cítíte tam vlastně to zapálený vonavý sladký dřevo. Zároveň mám pocit, jako kdyby si někdo o kousek dál opékal marshmallowna, ale není to taková ta prvoplánově sladká vůně, je to opravdu spíš jako sladký dřevo. Rozhodně je to teda dřevitá vůně, rozhodně je to teplá vůně, rozhodně je to vůně s kadidlem nebo se zapáleným Františkem a s takovým tím svůdným oříškovým nádechem. Tohle je naprostá pecka. Ano, já jsem si ji kupovala naslepo, jestli jste teďka překvapený. Tak já vím, že chodím každý týden někam do parfumerie, ale já jsem tuhle repliku nikde neviděla, takže nevím, jestli jsem špatně koukala, nebo jestli ji zrovna neměli vystavenou, ale nebyla tam a já jsem si říkala, že tohle bude přesně vůně, kterou budu milovat a je ještě o 1000% hezčí, voňavější, krásnější, úžasnější, naprosto ji zbožňuju. Pane bože, to je teďka mé nová nejoblíbenější vůně, to už vám můžu říct rovnou. Já vím. Jestli nejsem jistá, jestli v tuhle chvíli už budu schopná ucítit něco jiného, protože já jsem teďka zamilovaná a znáším se na obláčku teplého, voňavého, sladkého dřeva. Netřeba dalšího vysvětlování. Každopádně já teda budu pokračovat, mám tady posledních pár věcí. Ještě teda zůstanu na moment v Douglasu, protože z Douglasu mi poslali Pigmentarium Incense Altar by Daniel Pirsch. To je vlastně český umělec, který se převážně zaměřuje na keramiku a on vlastně vytvořil tyhle naprosto úžasný a krásný stojany na vonný tyčinky
A musím říct, že to je jako jen neskutečná náhoda, že mi tohle z Douglasu poslali, protože já jsem na Black Friday na Pigmentarium koukala a chtěla jsem si ho koupit. Jenomže tahle barevná variace, i ta jakoby růžovo-oranžovo-červená variace, byla vyprodaná a byl tam vlastně jenom ten stříbrný a to je jediný důvod, proč jsem si ho nepořídila, protože prostě byl vyprodaný a na tom e-shopu nebyl v tu chvíli, kdy jsem já objednávala na Black Friday a teďka mi dorazil. Ono konec konců by se vůbec nic nestalo, kdybych měla dva, ale tohle je opravdu jako krásný umělecký dílo. Líbí se mi, že to je česká práce, český design, že to je vlastně český umělec, který zatím stojí. To mi přijde skvělý a já velice ráda. Já jsem to teďka trošku upadlala, protože mám namazané ruce krémem. Každopádně mám slabost pro český výrobky, pro český umění, pro český umělce. To možná neznělo úplně tak, jak jsem zamýšlela, ale z tohohle mám taky obrovskou radost, protože to je taková krásná designová věc a ta myšlenka je v tom, že vy máte vlastně jako tvrdý objekt, což je keramický stojánek, ale tu tyčinku zasazujete do místa, který se propadá, že to vypadá jako kdyby to bylo měkký. A taky každý jeden tenhle stojánek je unikát, protože vlastně ta barva a ten gradient, ten se objeví až při tom vypálení, takže každý ten jeden kousek je unikát, každý je trošku jinak zbarvený. Vypadá to božsky a ještě abych vám teda ukázala ty tyčinky, které jsem k tomu dostala. Já jsem dostala konkrétně Jericho Noir, nebo Jericho Noir možná, já se omlouvám. Celý to balení je opravdu jako luxusně provedený, máte to takhle zabalený ještě v takový jako textíly, asi v nějakém jako papíru. Těch tyčinek je tady opravdu obrovská spousta, je tady 40, což si myslím, že už je slušný počet a tohle je velice zajímavá taková jako intenzivní vůně, taková jako výrazná, opojná, bohatá, je velice intenzivní, určitě asi budou mít i nějaký verze, které nebudou tak intenzivní, protože si dokážu představit, že tohle už bude pro někoho výrazný až moc. A já jsem si tady teďka četla ten popis té vůně, Jericho Noir, já vám to tady někde ukážu, ale musím říct, že to je přesný popis té vůně. Královna noci, záhadná, opulentní, smyslná, úplně přesně dokonale popsaná tahle vůně, přesně takhle to voní. A za mě osobně, tím, jak je ta vůně taková výrazná, že tam taky právě možná cítím nějaký jako kadidlo nebo nějaký takový jako výrazný sváteční tóny, tak si klidně myslím, že si ji můžu zapálit třeba právě na Vánoce, to balení je fakt jako krásně, je to moc hezky zpracovaný, mám z toho strašnou radost. Jak říkám, měla jsem sama v plánu si pořídit Pigmentarium Incense Altar, ale bylo to vyprodaný, takže teď se mi splnilo malé vánoční přání, takže já z toho strašně vážím a děkuju Douglasu za tohle krásný, milý vánoční překvapení. Rozhodně využiju a rozhodně se těším, až si nějakou tu vonou tyčinku zapálím. A teď už jenom moje nákupy. Začnu jednou praktickou věcí. Vzala jsem si Cleansing and Hydrating Micellar Water od Sephory. Vzala jsem si tohle velký balení, protože mi došly všechny micelárky a zrovna jsem právě ze Sephory objednávala, takže a já už jsem jí dlouho neměla a jsem zvědavá, jaká bude v porovnání třeba s Biodermou nebo s tou Nuance micelárkou, uvidíme. Absolutně si nemůžu vzpomenout, jaká byla. Určitě jsem jí měla, ale nemůžu si vzpomenout, jaká byla. A z těch méně praktických nákupů jsem si pořídila, a to je to, co jsem právě říkala, že jsem si koupila taky tohle malý balení, vánoční balení Too Faced, kde jsou vlastně tři ty leskiner, ty pro zvětšení objemu rtů. Všechny ty tři jsou Lip Injection Maximum Plump, jmenuje se to Plumped in Paris. A jsou tady tři odstíny, Butter Croissant, Crème Brûlée a Original. Já ty lesky miluju. Pravidelně je používám, pravidelně je spotřebovávám, teďka zrovna podle mě dodělávám nějaký dva, takže jsem si musela koupit tuhle roztomilou sadu. Líbí se mi, že jsou to ty mini balení, já podle mě teďka právě dopotřebovávám nějaký ty z minulého roku, který jsem si koupila, právě taky, že byly takhle po třech v tom menším balení. Teď mi to upadlo na zem. Za mě ideální velikost, mám jeden v kabelce, jeden v autě, jeden v kapse u kabátu a používám je celkem pravidelně, což vy už ode mě víte. Takže když jsem tuhle roztomilou sadu viděla, tak jsem ji tam samozřejmě nemohla nechat a navíc se těším na Butter Croissant a Crème Brûlée. A co mě taky zaujalo od značky Too Faced je Fluff and Hold, ano, opravdu se to tak jmenuje, Fluff and Hold a je to Laminating Brow Wax, takže vosk na obočí, který by vám měl udělat efekt laminace. Dost pochybuji o tom, že něco překoná Brow Freeze od Anastasia Beverly Hills, protože já jsem si ten Brow Freeze tak strašně zamilovala.
že už se mi nechce používat nic jiného, že už vlastně skoro nepoužívám nic jiného. Ale když jsem tam viděla tuhle novinku od Too Faced, tak jsem si říkala, že bych ji měla vyzkoušet, protože mě právě taky docela zaujala. Je to teda Laminating Brow Wax, ale je to produkt normálně takhle, jako kdybyste měli gel na obočí, ale předpokládám, že ta konzistence bude taková voskovější. Já to tady trošku vyzkouším na ruku. Je to něco mezi gelem na obočí a voskem na obočí. Zajímavé je, že se to jmenuje Fluff and Hold. Každopádně teď mi to zasychá na té ruce a vypadá to, že to bude opravdu jako zasychat a že to právě bude docela dobře to obočí držet. Uvidíme, jak se bude pracovat s tím kartáčkem. Uvidíme, jestli mi to opravdu udělá efekt laminace obočí. A úplně můj poslední nákup, který tady mám, je od NARS korektor Radiant Creamy Concealer. Dopotřebovala jsem podle mě totiž jak ten odstín na pleť, tak ten můj odstín pod oči jsem používala krém brýle, ale měli ve slevě právě odstín, který si myslím, že bude pro mě úplně ideální. To teda odstín Medium 0, kréma Catalana. Ano, to jsem přesně odhadla. Já jsem šla zejména po takovém tom lehce meruňkovém potonu, aby to pod těma očima opravdu vypadalo projasněně a zakrylo to vlastně ty tmavší kruhy pod očima, když budu mít. A tohle vypadá jako naprosto ideální odstín a samozřejmě Radiant Creamy Concealer od NARS je jeden z mých úplně jako all time favorite korektorů pod oči. Takže tady mám novej a odstín jsem vybrala úplně perfektně. Budeme sedět úplně báječně. A tímto mým nákupem bych zakončila dnešní video. Přesně jak jsem očekávala, tak dotáčím s o 1000% lepší náladou a s mnohem větším množstvím energie, než když jsem začala. Ano, to se mnou dělá kosmetika. Materiální věci. I když ne vlastně zas až tak materiální, protože ta vůně. Pane bože, ta vůně je naprosto božská. Já se z toho pořád nemůžu zpamatovat, jak je ta vůně naprosto geniální. Dojděte si přivonět. Dojděte si do Douglasu přivonět, protože to je prostě jako top. Já nechápu, jak to, že jsem tuhle vůni neobjevila dřív, tohle je teďka úplně, já na to nemůžu přestat myslet. A protože tohle video bylo mnohem delší, než jsem plánovala a už natáčím skoro hodinu, vlastně za 3 minuty to bude přesně hodina, tak už vás nebudu dál zdržovat, pokud se vám tohle video líbilo, já budu ráda, když mi dáte palec nahoru, když mě začnete odebírat, případně mě můžete sledovat i u mě na Instagramu, já tady budu uklidit tohle všechno, tuhle nádheru, budu vám natočit přiblížený záběry a doufám, že vy strávíte naprosto nádherně zbytek jak dnešního dne, tak i těch všech dalších dní do Vánoc. Moc se nestresujte, stejně všichni víme, že to je zbytečný a to už je ode mě opravdu vše. Mějte se nádherně a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího dílu Vlogmas.